se jenom omlouvám, mě tady technika trošku zlobí, a už to je dobrý, a už jsem to vypnul. Takže, vážení přátelé, já vás moc vítám u dnešního webináře. Jsem moc rád, že jste tady, že jsem tady s vámi, že se mohu podílet o informace, které dostávám, nebo které si obstarávám. Ještě trošku mě dejte čas na doladění techniky, aby jsme tam měli co možná nejlíp viditelné a slyšitelné. A zrovna se vás zeptám, jestli můžu, zkuste mi napsat do chatu, jestli všechno v pořádku, jestli vidíte mě, jestli slyšíte mě, a taky jestli vidíte prezentaci. To je tato fotka s mou vrchní částí těla. Takže podívám se do chatu, jestli to je všechno v pořádku. Stačí jenom nějaký pluska, nebo ano, nebo jo, vidím, slyším, nebo něco jako je cokoliv. Abych si byl jistý, že nemluvím do prázdna, že mluvím k vám a že to je všechno v pořádku. Takže chat, výborně, Václave, díky, Petě, taky díky. Takže všechno v pořádku, vidím to. Ahoj Václave, ahoj všichni ostatní, Jardo a tak dále, nebudu to všechno jmenovat. Vítám všechny vás, kteří jste se přihlásili a ještě přihlásíte. Maťa, začíná webinář. Jo, tak zatím zavolám, jo, čau. Takže to jsem musel, protože to byl syn. On vždycky, když je na cestách, tak já chci, aby mi zavolal, až dojede. Takže se všem omlouvám. Takže dojel. Víte co, ta dnešní doprava, hlavně když to takhle přednáším velmi často a když přednáším velmi často o tom, že na silnicích zemře 1,5 milionu řidičů ročně, tak prostě pak si ty svý děti hlídám a prostě nedám jim pokoje, dokud mě nenapíšou nebo nazavolají, že v pořádku dojeli. Moc se těším na Skyway v této souvislosti, to musím zdůraznit, protože to je beznehodový způsob dopravy, jak víte všichni. A to je jeden z důvodů, proč se na to těším a proč proto dělám všechno, co je v mých silách, proč proto pracuju, proč jsem se do toho dal. No, takže zahřívací kolečko máme za sebou, víceméně. Až takhle čekám pár minut, než se přihlásí ostatní, abych nemusel opakovat ty základní věci, zásadní, ty, s kterými chci začínat. Jsem rád, že se vidíme, slyšíme a možná teda pojďme na to. Takže já se jmenuji, pardon, ještě to uděláme takhle, já tady mám kontrolní obrazovku, takže to vidím. Jak to asi má být? Takže já jsem jmenuji Milan Trčka, mě asi všichni znáte. Já ještě jsem zapomněl přivítat nejenom vás, co se díváte teďka online, ale i ty z vás, kteří se budete dívat, že drtivá většina z vás se dívá ze záznamu, protože to nechytáte ten čas, je to večerní čas a už prostě je to o tom, že rodina se schází, nebo naopak, teďka máme dlouhé dny, takže rodina je možná ještě někde na zahradě nebo na koupališti a podobně, takže to plně chápu. A ten webinář si pak můžete pustit kdykoliv. Takže vítám obě skupiny a ještě jednou se jmenuji Milan Trčka, takže pro ty z vás, kteří mě neznáte, mimochodem já jsem doplňoval jsem mailové adresy, jsme asistentkou na top telefonu a abyste věděli, kdyby se to týkalo někoho z vás nebo z vašich lidí, tak obvoláváme ty adresy, které třeba chodí do spamu, to je ten My and Delivery, jo, z těch asi prostě tisíců mailů, který máme, tak tam takový jsou, anebo který vyloženě se hlásí jako nefunkční, nebo respektive obvoláváme všechny a jenom tak jako dohodíme adresy a už jsme našli
myslím, že hodně přes to, myslím, 128 adres, které jsme museli opravit, myslím, mailových adres. Takže je tady spousta, tím pádem nových lidí, nebo může být spousta nových lidí, tak proto, taky proto se chci představit. Ale vy jste si to zatím přečetli nebo opsali, pokud si opisujete mobil nebo e-mail na mě, tak si ho opište nebo ofoťte, takže to nemusím číst, snad jenom, že od září 2016 jsem ve společnosti Skyward Community a můj motiv, proč jsem do toho vstoupil, je víceméně jasné. Já už jsem ho několikrát říkal, to už jsou desítky různých příběhů, které na sebe prozrazuju. Ne různých, pořád stejný, ale z různého pohledu. Takže já jsem poznal Anatolia Junického tenkrát ještě ne osobně, ale poznal jsem, co to je za člověka. Prostě já jsem si říkal, že za tímhle chlapem já chci jít. A taky jsem šel, poznal jsem, proč to dělá, a poznal jsem jeho zápal, poznal jsem jeho houževnatost a prostě to, co to, jak prostě riskuje, jak svůj život, jako rodinu, a prostě jak to jeho nasazení. Já jsem si říkal, tak tohle to prostě musím. No a pak taky další motiv, nebo to je s tím spojený, prostě když můžete najednou pomoct. Já jsem tenkrát, prostě samozřejmě každý z nás něco dělá, tak pomáháme lidem i tou svojí prací. Já jsem možná, jak víte, tak jsem měl developerské aktivity a měl jsem taky svoji firmu makléřskou. Prostě pomáhal jsem několika lidem, několika rodinám, když jsem stavil bytový domy, ale jakmile jsem dostal tuhle výzvu, že můžu najednou pomáhat celé planetě, prostě těm 7,5 miliardám lidí, a prostě dělat tady opravdu věci, které se jen tak, jakoby, prostě takovouhle výzvu jsem v životě nedostal, a já si myslím, že málo kdo takovouhle výzvu dostává. Já jsem to prostě zavnímal natolik, že jsem prostě se té výzvy chopil téměř okamžitě jsem se rozhodl, pak mi asi půl roku trvalo, až jsem se zbavil těch předešlých aktivit, než jsem to víceméně se ztrátou jakoby rozprodal tu firmu, a než jsem se tomu věnoval, to, jak jsem říkal, asi půl roku, když jsem se tomu začal věnovat naplno. Takže to je na přivítanou, to je moje představení. Takže ještě jednou, opište si stránky facebookové, opište si www stránky, opište si mobil a komunikujte se mnou, mám to rád. I když to přiznám, se někdy nestíhám, těch SMS-ek nebo těch různých messenger a tak dále dostávám velmi mnoho, ale tak to má třeba jednodenní, dvoudenní zpoždění, ale nikdy se mi nestalo, že bych na někoho neodpověděl, takže naopak jsem rád, když se něco děje, když prostě je zájem, když cítím ten zájem a když můžu pomoct. Většinou to je prostě nějaká jakákoliv pomoc, takže jsem za to rád, nejsem na to sám. Mám na to Janu Trčkovou, tu znáte z webinářů. Máme na to i asistentku a mám na to i tým kolegů. Tak jo, tak pojďme na to. Já chci říct, že dneska máme svátek, tak slibuju, že to dneska nebude dlouhý. Bude to spíš kratší než obvykle. Pokud nebudou nějaké další otázky, já jsem samozřejmě budu snažit na všechno odpovědět, dávejte mi otázky do chatu, co by vás zajímalo. Dneska to jen tak zběžně přejedeme, řekneme si takový ty nejčerstvější novinky, zopakujeme se i to, co se děje, co se připravuje a tak dále, a pustíme se do pozvánky na konferenci, trošku vám o tom něco řeknu, pustíme se potom do nějaké diskuze. Takže dneska chci mluvit o konferenci, to je to, co nás čeká v nejbližší době, konference Skyward Community, České republiky v Brně. Ecofest nás čeká v září v Marinagorce a Expo 2020 v letošním roce, a to bude v říjnu se odstartuje.
Takže pokud se to všechno podaří, já teďka mluvím z pozice covidový, protože z naší strany se to všechno podaří a podařilo. Například měli jsme připravenou expozici na Expo 2020, bohužel se nekonala, takže uvidíme, uvidíme, uvidíme. Já si myslím, že teďka ta situace se velmi zásadně zlepšuje, že je to nejhorší covidový období za náma. Nicméně tady v tuhle chvíli bych chtěl zopakovat slova Anatolia Janického, že je to, není to prostě o tom, že se necháme očkovat a všechno bude dobrý, všechno bude v pořádku, ale to o tom, a to jsou slova samozřejmě nejenom Anatolia, ale prostě spousty dalších rozumných, moudrých lidí, že je potřeba, například profesor Staněk a podobně, že je potřeba prostě dodat zpátky imunitu, dodat naší planetě imunitu, dodat naší ornici imunitu, vrátit tam to, co tam má být, to znamená mikroorganismy například, přestávat tam prostě dodávat to umělý hnojivo a prostě ty další a další přípravky. Myslím si, že na velmi dobré cestě je Německo, myslím si, že i Japonsko, jsem slyšel, že touhle cestou jde. Takže uvidíme, protože dokud se tohle bude dít a když k tomu přidáme, a teď už budu mluvit i o Skyway, to znamená o dopravě, když k tomu přidáme to CO2 a to všechno, co produkuje doprava, to znamená asfaltový povrchy, kácení lesů a tak dále, rozkouskování území, jo, vlastně těma silnicema, cestama, kolejma, tu přirozenou migraci zvěře, když prostě zarazíme, když, a vůbec, když ta zvěř ubývá, myslím, druhově, tak prostě, víte co, ta naše planeta je na tom tak, že tady všechno, co tady bylo, mělo svůj účel, mělo svůj efekt. Všechno, co tady bylo, opakuji, mělo svůj účel a svůj efekt. A jestliže dneska máme obrovský, drtivý, razantní úbytek třeba druhů zvěře, jestliže máme úbytek mikroorganismů v půdě, pan Anatolij Junický to vyjádřil krásně, říkal, jeho laboratoř zjistila za posledních 10 let desetinásobný úbytek mikroorganismů za posledních 10 let, mikroorganismů v půdě. Takže a navíc to, co tam dělá ta chemie, tak ty mikroorganismy prostě mají úplně jiné složení, než by měly mít a prostě žijou tam mikroorganismy jiný, než by tam měly žít, jestli mě rozumíte. Je to všechno prostě jinak, protože to je nejenom hnojení, ale boj s pesticidy, teda díky pesticidům, boj prostě se škůdci a tak dále a tak dále. Víte, že poslední, jsem si vzpomněl na, a teď tady nebudu jmenovat, kdo je autorem, ale prostě se někteří rozhodli, že nebudeme ani už orat, že necháme tam narůst trávu, pak ji postříkáme tím, co zabíjí trávu, jo, ona lehne, zežloutne, to je velmi škodlivá a jedovatá látka, takže touto postříkáme a jak ta tráva lehne, tak do toho zasejeme, jo, ta tráva jak lehne, tak to přikryje, to osivo, no a bez toho, aby jsme orali, tak to tam vyroste, takže ušetříme za tu orbu, za tu práci, za tu naftu a tak dále, ale za jakou cenu. Jo, takže my jdeme prostě dál, nám tohle to nestačí, že tady víc než 100 let prostě do té půdy cpeme chemii, my budeme tam do toho cpát ještě další chemii, další, jen proto, aby ten biznis prostě fungoval, aby jsme ušetřili, viď dneska se zemědělská výroba podílí na HDP v České republice 1,8 až 1,9 %. Jo, to znamená,
že ze 100 lidí se zemědělstvím zabývají jenom dva, necelý dva, takže rozumíte, co tím chci říct, jo? Jestliže před, já nevím, 200 lety se tím zabývalo 80% lidí, tak to bylo zdraví, protože to nebyla velkovýroba, jestli rozumíte, která prostě šetří pracovní síly, ale to všechno, co šetří, tak je na úkor kvality. Takže a teda bych, já se omlouvám, abych tady mohl mluvit velmi dlouho, takže dost o ekologii. Nicméně chtěl jsem tím říct, že ta reakce naší planety a reakce přírody je jednoznačná, že už prostě to byla jasná informace pro celou planetu, pro všechny politické elity a business elity. No, uvidíme, co si z toho vezmou. Na druhou stranu je to taky jasná zpráva o tom, že pokud nemá planeta, co se týče dopravy, jestliže doprava škodí ze 40, 60 až 80%, jak kde, v kterém regionu, nebo v kterém, řekněme, světadílu, nebo kontinentu, no, třeba v Americe, se to blíží k 80%, tak jestliže ta doprava nám takhle škodí, tak je potřeba s tím něco udělat. Ale to neznamená, že nasadíme elektromobilitu, protože elektromobilita nám neřeší asfalt, zácpy a tak dále a neřeší nám ani emise, protože jestli to nečoudí z vejfuku, tak to čoudí tamhle z elektrárny a víte, že prostě více jak 50% vyrábíme v tepelných elektrárnách naší energii a zbytek velký procento je v jaderných elektrárnách, což taky nebudu vysvětlovat. Možná ještě nebezpečný nebo horší pro ekologii, pro přírodu. No a jenom velmi malý procent, teďka bych myslím, že 12% je z obnovitelných zdrojů. No a my máme dopravu, která celá jednak má razantně nižší energetickou náročnost a řekněme třeba ve srovnání se spalovacím nebo s autem, s osobní automobilem, se spalovacím motorem je to víc než 20x, 24 násobně nižší energetickou náročnost. A tu my si dokážeme vyrobit z obnovitelných zdrojů, tak já si myslím, že to je jasná zpráva pro celý svět. Je to jasný vzkaz. Prostě jestliže chceme něco změnit, jestliže máme něco změnit, jestliže musíme něco změnit, a teď je tady jenom jediná alternativa, znova opakuju, jediná, protože nemáme konkurenci, nemáme analog. Prostě víte, že maglev, magneticko-levitující systém, prostě tam firma Siemens zastavila vývoj před 2 lety. Víte, že ta jedna aplikace v Číně je prostě jsem chtěl říct na zavření, ale prostě tam to dojede a skončí. Další aplikace nejsou, prostě další realizace tohle systému nejsou. No pak je tady Hyperloop, ten je někde v polovině svého vývoje. Jo, teď srovnávejme. My už jezdíme, my máme certifikováno, my realizujeme komerční projekty, Hyperloop, možná ještě nemá ani vyřešené vákuum. Jo? Dveře třeba, jak zavírat dveře, když tam na ty dveře působí asi 12 tun tlak, jo? A tak dále. No a pak je tady Skytrain, no to je to vůbec ještě to vyvíjí Izraelci z NASA, to je úplně na začátku a navíc, nebo na začátku prostě tamto úspěchy zatím negeneruje vůbec, navíc je to taky magneticko-levitující systém na druhé úrovni, takže ty samé problémy, jako měl Siemens, který to vyvíjel přes 55 roků bezvýsledně v podstatě, tak bude mít Skytrain. No a nic jiného nemáme, nic jiného naše planeta nemá, takže nemáme analog, tak jak to pan Junický krásně řekl ve svým novoročním projektu, nebo někde na
na podzim. Myslím si, že určitě to řekl na Ecofestu, na tom online Ecofestu, o tom hodně mluvil, ale mluvil o tom nejednou. Nemáme analog a pokud by teďka někdo s něčím přišel, tak my máme obrovský náskok, prostě řekněme 5 až 10 letý náskok, který my dokážeme jenom zvyšovat. Jenom zvyšovat z mnoha důvodů. On to tam taky vysvětluje, proč by jsme ten náskok, pokud by někdo teďka začal nám šlapat na paty v uvozovkách, tak my ten náskok znovu opaku umíme jenom zvyšovat z mnoha důvodů. Takže asi takhle. Pojďme začít. Já se ještě podívám. Já se vždycky musím podívat do chatu, abych případně reagoval na dotazy, protože jsem slíbil. Ano, zatím tady dotazy nejsou, tak pojďme dál. Prosím, zkuste mi ty otázky, co vás napadá, cokoliv. Pojďte si to dělat trošku diskuze, já bych moc rád, já se vždycky připravím nějaký webinář na nějaký téma, ale nevím, jestli se prostě trefím. Jo? To je takový docela složitý. Když mám nějakou veřejnou prezentaci nebo až těším se na konferenci, tak tam vidím ty oči a můžu reagovat a jsou dotazy a prostě tu svoji přednášku prostě nějak ladím, ale webinář je trošku jinak, jo? Takže proto mám rád otázky. Takže ke konferenci. Konference Sky World Community Česká republika proběhne v hotelu Bobby Centrum Kosmopolitan, je to v Brně, je to adresa je, kde pak mám adresu, Sportovní 2A, Brno, parkování je u hotelu, já si myslím, že Bobby Centrum každý zná, nebo ztráte do navigace, prostě to je to velmi dostupné místo ze všech směrů, je tam parkování, to už jsem říkal. Takže měli jsme tam už jednu zkušenost, my jsme zkušeli řadu hotelů, ale myslím si, že Bobby Centrum je nejlepší, co se týče sálu a tak dále. Takže proto jsme zvolili Bobby Centrum, máme tam 100 míst rezervovaných, nebo sál se 100 místy, takže se moc těším. Myslím si, že ten termín je velmi zásadní z mnoha důvodů a já řeknu jeden, minimálně jeden, nebo možná dva. Vidíte dole hosta, František Solár. Já jsem zapomněl napsat, se omlouvám. Ale já to napravím. Člen představenstva nebo člen užšího vedení Skyward Community bude mít přednášku, bude, těší se, že nás navštíví. Já se s ním budu domlouvat teďka v pátek na přesný programu, proto jsem ještě program neposlal. Takže se těšme všichni a ten další důvod je, ono to souvisí s Františkem, další důvod je ten, že z největší pravděpodobností to bude těsně pojednání s panem Junickým, na který my všichni, teď mluvím o tom jednání, my všichni netrpělivě čekáme, protože tam se dozvíme velmi, velmi zásadní novinky. Víte, že to jednání, které proběhlo zhruba před dvěma třemi měsíci, vlastně avizovalo to, co se odehraje v nejbližším období a v podstatě slíbili si, že jakmile už to bude, to všechno, začátek realizace těch věcí, které vám za chvilku třeba vymenuju, nebo už jsem jmenoval xkrát, tak prostě si dají další schůzku a ta schůzka se uskuteční, ta schůzka se teďka plánuje, vyjednávají se termíny, takže na to se moc těším. Budou tam přítomní oba, jak Naděžda, tak Anatolij, to znamená to nejvyšší složení, co týče vedení společnosti Skyway, to prostě nám naservíruje v úzovkách to všechno, na co my čekáme už řekněme 5 let, třeba já necelých 5 let, se omlouvám, asi bez 2 měsíců je to 5 let, co jsem se zapojil a zapojil jsem se
a od té doby prostě očekáváme to, co se teďka děje. To znamená, a já nebudu napovídat, ale já to dneska určitě řeknu. To mi to nedá. Takže vy jste si zatím přečetli poplatek za konferenci. Víte, že jsme to snížili velmi zásadně. Měli jsme přes 1000, 1200. Musím říct, že vždycky jsme, samozřejmě, že to je jenom jakoby příspěvek, záleží, kolik nás tam bude. Vždycky jsme dopláceli na hotel i na coffee break. Tam jde o to, to správně odhadnout, proto bych vás chtěl vyzvat, abyste se přihlásili, minimálně přihlásili, protože jestliže my objednáme 100 coffee breaků krát dvě, a pak tam bude 30 lidí, tak vám asi je jasný, o co jde. Zase, když bychom jich objednali méně, tak to prostě se nedá. To se stalo jednou, ale ne mě naštěstí, a to bylo fiasko. Takže to vůbec nejde, takže musíme objednávat toho víc. A to je vlastně to, co nás jakoby tíží. Takže, ale to já vás tím nechci trápit. Prostě pokud to jde, nahlaste se, nahlaste účast, pokud možno zaplaťte, nebo aspoň zálohu, a aby jsme věděli, kolik nás tam bude, aby jsme podle toho mohli objednávat, třeba i měnit sál a tak dále, protože to všechno stojí peníze, ale to v téhle významné chvíli vlastně bych ani o penězích mluvit neměl, protože to je tak významná chvíle, že to všechno jde stranou, ty všechny minulý prodělky na různých konferencích, kdy jsme se takhle netrefili. Takže to je o konferenci. Se omlám, že jsem byl takhle trošičku negativní. Bylo to opravdu jenom z toho důvodu, prostě nahlaste se, když víte, jestli budete plánovat nebo nebudete plánovat. Samozřejmě, že jsou jednotlivci, kteří na poslední chvíli se rozhodnou, dobře, to beru, ale nemůže to být 80% jakoby všech zúčastněných. Teda ne, nemůže, nemělo by to být. Takže apeluju na vaši kolegialitu a lojalitu. Moc děkuji předem. A moc se na vás na všechny těším a prostě znovu opakuju, jakkoliv přijedete, i třeba bez objednání, teďka už to zase trošku neguju, tak samozřejmě jste vítáni a moc se těším na tu atmosféru, kterou tam po té dlouhé pauze. Vlastně, když my jsme měli konferenci naposled, to bylo v Humpolci. Víte, jak tam má ten pan Hliník pomník? Tak v Humpolci jsme měli poslední konferenci a to bylo skoro před rokem. No a předtím zase rok nic, takže tři čtvrtě roku minimálně, skoro rok nic. Takže z tohoto důvodu a z těch dalších důvodů se moc těším. Bude to, už proto se těším, nebo jeden další důvod, proč se těším, prostě tam to bude velmi zásadní. To bude velmi zásadní konference. Já si myslím, že tuhle konferenci se budeme pamatovat všichni, kteří se zúčastní. Takže ještě jednou zvu, já to možná ještě připomenu na konci. Tady bych chtěl připomenout jenom velmi stručně, protože už jsem o tom mluvil několikrát, o historii. Tady vidíte, jak začalo to v Marina Gorce v roce 2015, to už je skoro vlastně 6 let nebo 5,5 let, 5,5 roku, jak se to tam vyvíjelo, vezmu to velmi rychle, jak to dneska vypadá, pardon. Vzpomínáte, kde jste tam byli na Ecofestu, úžasná atmosféra, nádherná, to je zároveň i pozvánka na Ecofest 2021, který bude zase v Marina Gorce. Já už jsem to vysvětloval na minulém webináři. Nechci se úplně opakovat, tak jenom bleskově. Jde o to, že se licitovalo, jestli v Šarže nebo v Marina Gorce. Vyhrála zatím s drtivou pravděpodobností, i jak se vyjádřil pan Junický, vyhraje Marina Gorka už kvůli podnebí, už kvůli tomu, že tam je nesnatelně víc technologie, je tam 6 tratí,
staví se sedma, takže je to tam víc, je to tam příjemný, je tam trávička. Já nevím, kde jste byl ve Šarže, tak víte, že tam je jemný písek a ty teploty jsou prostě obrovské. Všichni se do ekodomu nevejdeme. To vidíte tady, jestliže nás tam bylo minule 5 500, ale rok předtím taky 5 500 nebo skoro 6 000 investorů loni, teda předloni. Říkám to dobře, předloni to bylo online díky covidu. Takže proto a z dalších důvodů vyhrála, nebo víceméně se sejdeme v Marina Gorce. Další důvod je třeba ten, a o tom budu dneska taky mluvit, že potom se uvidíme i s mnohými z vás se uvidíme i v Dubaji a v Šarže, protože tam začíná Expo 2020. V letošním roce, to znamená v roce 2021, začíná Expo 2020. Ještě se k tomu dostanu. Takže to je pozvánka na Ecofest, na další naší akci. Tady vidíte Šarže, naše výzkumné a vývojové centrum Šarže, jak se to tam vyvíjí. Je tam už místa má zeleň, zelená travička, hlavně uvnitř ekodomu a na střeše ekodomu. Tohle to je snímek, jak to bude vypadat. Vy jste viděli, teď se vrátím, vidíte, jak to vypadá, vidíte, jak to vypadalo v Marina Gorce, jak to vypadá dneska v Marina Gorce. Teď vidíte, jak to vypadá dneska, to jsem si mohl dát fotky, jak to vypadalo, ale dneska to vypadá v Šarži takhle a ve finále to bude vypadat takhle. Takže tak, jak se to vyvíjelo v Marina Gorce, vyvíje se to i v Šarži, ale v podstatě tady je velký rozdíl, protože Šarže není zkušební polygon, Šarže už bude sloužit nejenom k certifikaci, k odzkoušení a certifikaci dopravních modulů v tom subtropickém prostředí, ale je to taky showroom, to znamená, že tam už se bude prodávat, tam už se budou podepisovat. Tady, jestli si všimáte moje šipky, takhle s ní kroužím, tak to je Ecodom, jste viděli, ten je tady, Ecodom, tady ještě jednou Ecodom a ještě jednou tady zakroužkovávám a tam se budou podepisovat smlouvy. Ty ostatní stavby patří v podstatě jak k technické obsluze, nebo to jsou vypínací stanice, kotevní stanice a tak dále, ale je to taky univerzita, kde budou vyrůstat odborníci, což je velký úkol pro pana Junického. Víte, že pan Junický má školu svoji, Skyway školu, že už tam vychoval víc než 1000 inženýrů, 1300 inženýrů. Teď se ten počet trošku zredukoval díky covidu. Je jich tam dneska 600. Bylo jich tam 1000, znovu opakuju, protože 1300, tam prostě, rozumíte, všichni prostě tou univerzitou, tou školou neprojdou. To znáte, všichni se jakoby nedostanou až na ten konec toho studia, tak aby se nechali pak zaměstnat ve Skyway. Všichni tomu tak úplně nerozumějí, všichni se tak úplně neschodnou s panem Vinickým. A teď nemluvím o panu Vinickém, to nejde, ale prostě s tím celým procesem a tak dále. Ale znovu opakuju, dneska jich tam je 600 a těch 600 lidí, 600 inženýrů má velmi, velmi mnoho práce s tím, aby došlo k aplikaci nebo aby realizovali projekty, které se teďka připravují. Aby se to připravilo, aby se to naprojektovalo, aby se udělali geologické průzkumy a tak dále, aby se to připravilo do výroby. Víte, že jsme všichni, nebo celá naše společnost je v digitálu, to znamená, že se i projektuje v digitálním prostředí. Už jsem o tom mluvil několikrát, jenom připomenu, že přímo z projekce se to promítá do výroby, takže jakmile projektant skončí s nějakou součástkou třeba, nebo prostě s tím
s tím svým projektováním, tak už se může vyrábět v tom samém okamžiku. A ty NC stroje, ty, teď si nepamatuju přesně, sedmi ose a podobně, který jsem představoval předminule a předpředminule, myslím, tak ty prostě už se programují přímo z těch konstrukčních kanceláří a už můžou vyrábět. No, to je samozřejmě daleko složitější, nebo složitější. Já to zjednodušuju tak, aby to bylo přístupnější pro ženy třeba. Takže to je naše výroba, to je náš zkušební polygon a to už je, a tady už koukáme na showroom, kde už prostě přijede zájemce, podívá se, sveze se v tom a koupí, podepíše smlouvu a koupí. Takže to je rozdíl mezi Marina Gorkou a zkušebním centrem Šarže. No, my máme tady informaci o tom, že se zúčastníme Expa 2020. Slíbil jsem, že o tom budu mluvit. Já jsem trošku možná teďka něco přeskočil, ale nevadí, se k tomu potom vrátím. Takže víte, že už jsem o tom mluvil i minule, že Expo v Dubaji je nedaleko od našeho inovačního centra, že tam bude jezdit něco jako kivadlová doprava, to znamená, že navštívíme, nebo zájemci navštíví naši expozici na Expo a pak se může podívat a přímo se svíst, můžu se podívat prostě do Šarže, do našeho zkušebního centra, do našeho inovačního centra, pardon. No, takže to je to, co nás čeká. Já si myslím, že nás čekají velké věci letos. Pojďme se ještě vrátit k tomu, co mám tady. Tady vidíte, já jsem si vytáhl jenom něco, protože teďka toho je, jak se světový tisk, světové média prostě začínají zajímat, jak se o tom napíše v jednom deníku, velmi významném, tak prostě to je potom řetězová reakce. Zajímají se další a další. Hlavně v době, kdy tak jak jsem o tom mluvil na začátku, kdy prostě není alternativa a něco se udělat musí. Takže ten zájem je obrovský, skoro denně posílám nový informace o tom, jaký je zájem o naší technologii. Víte, že pan Vinický mluví o tom, že zájem roste exponenciálně. No, takže to jsou velmi významné události, které nás čekají. Moc se těším, takže ještě jednou zopakuji. Naše konference, tam se dovíme velmi zásadní novinky. Potom je Marina Gorka, potom je Ecofest a potom nás čeká Expo 2020 v roce 2021. Takže to jsou velmi velké významné události. Víte, že loni se na Expo měli podepisovat podle vyjádření pana Anatolia Jevického smlouvy za 50 miliard dolarů. Tohle to zatím pro letošek pan Vinický nepotvrdil, nicméně, co můžeme předpokládat? Protože my jsme se posunuli. Expo sice stojí na místě, řekněme, nebo to světové dění se jakoby zastavilo, ale naše technologie se posouvá dopředu i přes koronaviry, přes ty nepříjemnosti, které kolem koronaviru jsou. A možná třeba i proto, jak jsem o tom mluvil, protože je tady koronavirus, tak se to posouvá někam dopředu, posouvá se to tak, že za chvilku o tom budu mluvit, už to mám tady, to zopakuji. Pojďme se podívat třeba na spojení Fujairy Korfakanu z Dubají, z Ománského zálivu do Perského zálivu. Tady teďka marně hledám šipku. Aha. Já se omlouvám. Já to zkusím ještě jedno. Jo, a už ji tady mám. Takže vidíte, že to je spojnice, která ušetří několika hodinovou plavbu
přes tenhle ten výběžek z Ománského zálivu do Perského zálivu. A teďka se podržte, ale já jsem o tom mluvil, vy si to možná pamatujete, Dubaj má být do tří let největší překladiště kontejnerů na planetě. Takže si můžeme představit, že tady se odehraje největší obchod na planetě tady v tomhle bodě. A my se na tom budeme podílet dopravou, která samozřejmě bude potom pokračovat dál a dál. Ono to samozřejmě tady nekončí. Jo. Tady si můžeme představit, já jsem na jednom webináři už ukazoval ten náš přístav, no, jak může se rozšiřovat to, co je potřeba. Víte, že my jezdíme s kontejnery 120 km rychlostí. Je to nesrovnatelné, já se to možná příště připravím, kolik hodin, možná i desítek hodin trvá plavba tady kolem toho výběžku a jak to zkrátíme tohleto dopravou. A samozřejmě, že to posouší může jít dál a dál a ne může jít, ale půjde. Jo, takže my budeme budovat dál a dál a další trasy tak, aby jsme v podstatě, řekněme, z velké části nahradili lodní dopravu. Takže to je velmi, velmi významný projekt, je to přes 100 km, 130 km. Ten rozpočet můžeme počítat někde 1,3 miliardy dolarů, z toho 20%, minimálně 20% dělá technologie, naše technologie, takže si zkuste představit, co to je nám ten jeden projekt. A my máme, znovu opakuji, nebo jsem to možná dneska ještě neřekl, ale už jsem to řekl několikrát, máme podepsané tři projekty a letos by se mělo zahajovat celkem 6 projektů. Takže to je to zásadní. Tady máte ten 15-kilometrový projekt přímo v Dubaji, vedle toho dopravního, řekněme, nejmodernější dopravního prostředku na světě, čímž je dubajské metro, tak vedle toho půjde náš projekt, který je samozřejmě nesrovnatelně, už jsem to xkrát popisoval, nesrovnatelně levnější, rychlejší, pohodlnější, s minimálně stejnou přepravní kapacitou nebo o něco větší, takže bezkonkurenčně prostě výhodnější. Já si vždycky představuju jednu věc. Já si představuju, kde jste tam byli, tak tam je největší koncentrace těch aut, jako je Rolls-Royce nebo Bentley a podobně. Že ty šejkové v tom Bentley sedí. Tady je zrovna ta komunikace, řekněme, relativně volná, ale tam to je po 13. 14. hodině prostě všechno zacpané, tyhle ty cesty. A oni tam prostě jedou krokem. I když sedí Bentley, ale prostě jedou krokem. A teď si představte, že místo toho Bentley si můžou sednout do stejně pohodlného, nebo ne stejně, nesamatelně pohodlnějšího unikáru, dvoumístného, nebo ne čtyřmístní, ale ty další dvě místa jsou víceméně, jsou sklápěcí sedátka, takže spíš zůstaneme do toho výrazu dvoumístný. A prostě jedou to, co jedou tady na silnici, já nevím, my jsme tam jeli přes hodinu z jednoho hotelu do druhého, zrovna v těch odpoledních hodinách, tak řekněme, místo hodiny, oni to urazí za tu vzdálenost za nějakých 5, 8, 10 minut. Takže to jsou jenom připomíná výhody. Tady vidíte ještě mapu kolem Kalify, těch 15 kilometrů, to je to červený. No a co se plánuje ještě dál a dál. No, pojďme se podívat ještě, já tady ještě shrnuju a teď se v tuhle chvíli ještě, se omlouvám, podívám na chat. Zatím tam nic nepřibylo, takže prosím o otázky, pokud vás něco zajímá. Já tady v podstatě opakuju některé věci.
Takže vidíte, že máme za sebou výstavbu ekotechnoparku v Marina Gorce, to je to ETP, to je ten graf, nebo ten obdélník, který je, se jmenuje ETP. Pak je tady naše inovativní centrum v Šarže, to bude dokončeno v roce 2022, začalo se budovat 2019. No a vysokorychlostní trasa jak v Marina Gorce, tak v Abu Dhabi. No ale nicméně, a pak to bude prostě dál pokračovat, nicméně nás velmi zajímá ta tmavě modrá, ten tmavě modrý obdélník, a to je nákladní i osobní business, to jsou nákladní i osobní business projekty. A tam to začalo, ten vstup na dopravní trh, ten proces začal v roce 2020 a v letošním roce, řekněme, graduje a prostě dostáváme se do fáze kapitalizace, a to je to, na co se těším na konferenci. To je to, proč si tam přijedete, to je to, na co jsme prostě 5 let čekali, pan Unický hodně přes 40 let. To jsou ty úspěchy, které tady prostě, jakoby, teď jsem chtěl říct, slízneme smetánku, ale prostě to jsou ty úspěchy, které stojí za to si přijet na konferenci poslechnout. Tady vidíte, jak se to bude vyvíjet dál, takže předprodej tokenu. Víte, že tokenizace je přímo úměrná k vývoji, samozřejmě k vývoji našich podílů nebo akcí, takže se můžete podívat, jak se to bude odvíjet dál. Zase tady nemám šipku, mám. Aha. Ale mě se nezobrazuje, ale vám se možná zobrazuje. Takže tady vidíte, jak se to bude vyvíjet, je z $1 na $2 a tak dále. To je naše nejbližší budoucnost. To ještě připomenu, to je z white paperu, co se teďka děje, ten červený oválek, ten znázorňuje to současné období, to současné velmi zásadní období, takže to, co říkal pan Unický, řekněme, já to tady zopakuju, slova pana Anatolie Unického, do 5 let, znovu opakuju, ne za 5 let, ale do 5 let jsme dosáhneme hodnoty, tržní hodnoty naší společnosti $500 miliard. To znamená víc než $1 za jednu akci nebo za jeden podíl. Takže to je ta stejná křivka, ta parabola, kterou tady vidíte, tak, jak se to bude dál vyvíjet. V podstatě to, co pan Anatolij Unický předpověděl, a on se s tím sám netají, On je velmi významný prognostik, už jsem o to taky několikrát mluvil. Když prostě jeho slova se vždycky naplnějí, to je velmi zásadní, a to je velmi zásadní informace, a to je velmi dobré vědět. Pokud se do toho nestoupí okolnosti zevně, jako je koronavir nebo události v Litvě a podobně, pokud by do toho nevstoupili, tak už se to naplnilo. No, ty události to jenom posouvají v čase, ale nezastaví. Jo. Všechno, co pan Anatolij Unický předpověděl, tak se naplňuje. I když s určitým zpožděním, musím ale říct, že co týče toho zpoždění, například Litva nás zpozdila o 3 roky, ale minimálně 1 rok jsme dohonili, a nebo ten přechod z Mariny Gorky do Šarže nás vlastně taky zpozdil, protože budujeme nové inovační centrum v Šarže. To jsme měli budovat až, nebo ty další inovační centra po celém světě se měly budovat až po vstupu na trh, a mělo to už to být samofinancovatelné. Nicméně my jsme museli se přemístit, protože nám nepovolili v Marina Gorce 25 km vysokorychlostní trasu.
to znamená, že nám neprodali pozemek. Takže to bylo další, řekněme, zpoždění, víceméně ve finále urychlení. Takže teď se ještě podívám minimálně na čas a já jsem slíbil, že dneska budu krátkej. No. Takže já bych tady chtěl ještě po chvilku povídat o security tokenu. Na to bylo množství otázek, víceméně bylo to, řekněme, pod pokličkou. Security tokeny mají podobný význam jako SVG tokeny, přičemž SVG tokeny jsou namířeny přímo na komerční projekty. SVS tokeny jsou namířeny takhle na ty události, jak to tady vidíte, to znamená vědecko-výzkumné práce pro zdokonalení strojné dopravy, výroba bezpilotní dopravy, výstavba objektů infrastruktury a testovacích úseků, vytvoření strukturálních softwarových prvků, lineárních měst, ekologické a energetické úsporné projekty v oblasti úrodnosti půdy, ekobydlení, vývoj a implementace prvků umělé inteligence, vytvoření datového centra a cloudových řešení a další činnosti v rámci programu Smart World. Jo, takže ty SVS tokeny, proto máme o nich tak málo informací, se netýkají dopravy, netýkají se přímo dopravy. Další podrobnosti se dozvíme postupně, nicméně nás zajímají samozřejmě, jo, možná tady ta poslední věta ještě je potřeba připomenout, přitom token SVS nijak nesouvisí s jinými security tokeny pro budoucí adresné komerční projekty SVX, takže nijak nesouvisí. No, tam je to, vrátím se zpátky k SVG tokenu, který naopak s tím souvisí. Takže to je rozdíl mezi SVS a SVG tokenem. Další podrobnosti se dozvíte na konferenci. Takže to je další pozvánka na konferenci. Pojďme si říct už poslední, nebo jednu z posledních informací. Já jsem to nějak špatně odhad časově. Ale tady o tom grafu jsem už taky mluvil, takže to jenom velmi rychle přejedu. Vidíte, že my jsme někde tady, teďka, jo, to znamená 2020, my jsme někde tady. Tady vidíte, jak se vyvíjela doprava dodnes a ten štafetový kolík vlastně přebírá doprava Skyway, jo, to je to zeleno-žlutý pole, zeleno-žlutá křivka. Takhle budeme pokračovat my, zatímco stávající doprava bude na ústupu. No. Takže to je ten velmi zásadní graf, který vlastně už někteří znáte další dobu a na kterém se taky jakoby nic nemění. Vidíte tady 146 trilionů dolarů, to je náš potenciál. To je náš potenciál, náš budoucí potenciál, řekněme. Jo, ale to jsou obrovské sumy už třeba tady a tady. Tady prostě, i když se nám to tady ty nůžky nerozevírají, ale my už jsme tady, o to jde, že ty projekty už tady začínají a takovouhle to bude mít nástupní pozici. Takovouhle máme nástupní pozici. Tak a teďka už jenom letem světem. Já jsem tady chtěl připomenout, že jsme se stali součástí programu OSN. To je z mého pohledu velmi zásadní. Tady bych chtěl připomenout, že v květu jsme měli úžasné investice. Já už jsem o tom, nebo Jana, manželka o tom mluvila. Už jsem mi to připravoval na její webinář, že tady máme, my jsme třetí, byli v květnu třetí. Vlastně mimo, já ještě za červen ty údaje nemám, tak to tady promítám ještě z května se 43%. Za to všem děkuji, je to úžasné. Prostě klobouk dolů. Tady bych chtěl připomenout, že nebo sdělit, že my třeba v dubnu a v květnu, ale nejenom v dubnu, i v březnu
vlastně všechny ty měsíce, kromě ledna, tak všechny ty čtyři další měsíce my jsme zaznamenali nárůst investičních aktivit. A tady vidíte, že třeba v máji, to je květen, v květnu, víc než dvojnásobek investičních aktivit oproti loňsku. Takže to je velmi zásadní informace. No možná jenom tady se zastavím o tom, tohle to už jsem prezentoval, třeba i v souvislosti s tím, co jsem říkal o tom spojení Perského a Ománského zálivu, který to mimochodem má návaznost na další projekty, ale to by se muselo pochopit pak v celku. Ale to je budoucnost, ale současnost je ten projekt, který spojuje. No, o tom teďka mluvím. A když bychom to měli srovnat třeba se Suezským průplavem, my tam máme taky ambice, že bychom dokázali spojit, prostě udělat alternativní cestu přes ten Suezský průplav, to znamená naložit, vyložit kontejnery automaticky, autonomně, bez zásahu lidského faktoru, velmi rychle. Máte to tady i vyjádřený někde se omlouvám, někde, ano, tady to je, někde časově. Proces vykládky a nakládky nebude trvat déle než 65 sekund na každý kontejner. A doba přepravy se sníží ze 14 hodin na 2 hodiny. 14 hodin pluje loď, 2 hodiny bychom jeli my tam máme jenom 80 km, jenom v vozovkách, protože ten terén je tam velmi členitý. Takže to jsou naše ambice. A pojďme se podívat na zásadní, velmi zásadní čísla. 30% veškeré kontejnerové dopravy jde přes Suez. A 12% veškerých obchodních operací jde přes Suez. A možná, když se vrátím k tomu spojení, k tomu dubajskému překladišti, a pokud se má stát Dubaj největším překladištěm kontejnerů na světě, tak si určitě umíte představit, si to zkusme procentuálně vyjádřit, u čeho my bychom byli. Jestliže to bude největší překladiště na světě, tak to může být prostě podobný číslo, může to být jaký 30% veškeré kontejnerové dopravy třeba. Jo, a to jsou čísla obrovsky nepředstavitelné. Já nevím, pojďme si to srovnat. Hodně lidí se mě ptá, kdy už tady něco pojede. Jo, kdy už tady prostě nahradíme tu D1, ale víte co, nějaký stovky nebo desítky tisíc aut denně na D1, anebo nesrovnatelné čísla tady třeba v tom Suezu, anebo z toho, nebo to spojení Perského a Ománského zálivu. Prostě, co je asi přednější pro nás, pro investory? To je jenom otázka, samozřejmě bez řečnická otázka. Takže tím bych chtěl asi končit. Možná tady to asi vynechám. Možná bych chtěl ještě zopakovat tu konferenci. Zkuste si to ještě ofotit v rychlosti nebo zapamatovat číslo účtu, nevím, adresu, datum. My začínáme od 13, ale registrace začíná ve 12. To jsem se nenapsal, to musím napsat ještě připsat do těch dalších instrukcí. Takže ve 12 hodin se tam sejdeme, ve 13 hodin už budeme všichni sedět a začíná konference. Takže ta registrace má to vždycky minimálně půl hodiny, spíš 40 minut trvá. Takže buďte tam včas, protože hodně lidí platí ještě tam. A tak dále. Hodně lidí se ještě dává kafíčko před tím a než se usadíme, než se prostě na to je minimálně 45 minut, ale máme na to hodinu. Takže to je asi všechno. Já vás moc
Počkejte, ještě se omlouvám, já se musím podívat ještě na chat, jestli slíbil jsem, že budu reagovat na dotazy. Nejsou tam dotazy, všechno jasné. Tak jsem moc rád, že je všechno jasné. Kdyby byly dotazy, tak samozřejmě jsem na telefonu, na SMS-kách, na Messengeru, na WhatsAppu a tak dále. Znovu opakuju, moc se těším na konferenci, ale my se ještě jednou uvidíme, uslyšíme na webináři. Zkuste i do vašich sítí se podívat a zkuste to anoncovat. Zkuste si zmapovat, kolik lidí z vašich týmů pojede s vámi. Přeji krásný večer. Užijte si letních dnů, zítra má být sluníčko, běžte k vodě, mějte se moc krásně a těším se na příště. Naschledanou.